True story. Rome, oni tady žádný medík není. Kamu, za chvilku to začíná, já jsem neviděl medvídka Pooha třeba tak, nevím, hodně dlouho. To vypadá, kdyby to bylo od stejných tvůrců jak to, ten hospital, co jsme hráli. Ej, puf, kice, puf, kice, puf, kice, puf, kice, slyšíš to? Jo. Puf, kice, puf, kice. To je taky Tom. Kde? Tady. Jo, to je taky Tom. No. Aha, já jsem tě rozuměl taky. Ale já jsem tamhle. Jo, tě vidím, že jo, kido tam. Já jsem tady. Já budu tady jako bodyguard. Promiň, ale kdo hraje na tu kytaru, pokáč. Jsem rodinný typ, mám to rád. Oh. Recepce. Co to má společného s Poohem? Já nevím, třeba tady bude medvídek Pooh jako recepční. A to je náš jako fotr, ten Tom? To je podle nějaký strýc. To je strýc Tom, jo. Strýc taky Tom. Promiň, ale jsi větší jak já. Taky větší brudr. Ježíš, vykecejte se už. No jo. Hele, co je tady tohleto? Frontside. Bozy. Co? Já jsem vybral tebe. Ty hajzle, prosím. A? Dobrý, nějaká sahu, sahu, nori. Počkej, my jsme ji vyhodili. Tak to je nechutný. To byl Tom, taky. Hele, pů, na posteli. Je tam Méďa. Ale co bordel tady? Myslíš, že to udělal Méďa? Jako vypadá nevinně Méďa, Béďa. Ale co jsem četl, tak tady by neměly být žádný jumpscary, teda takhle. Měly by být... Bu. Měly by tady být střední jumpscary a mělo by to být kid friendly. On zmizel. Jestli tady budou nějaký menší děti, že jo, na to koukat, tak se nemusí bát. Já jsem se šel lehnout s Michaelem. Pak se nemusíte bát. Máme najít ručníky. Mám, tady. Hele, Pooh je v koši. U něho vyhodili. Ehej, pozitivní vibe. Oh. Pozitivní vibe. B. Jak jede? Co, já šlapu. Zelí. Vyber si. Modrá. Tak já jdu druhá, čau. Aha, obě dvě vedou do vody. Doufám, že jsme to měli udělat. No, jako taky doufám, zatím to tak nevypadá, protože kdy jsou ostatní? Jo, máme plavat prostě, go swim. Tak jdu plavat. Super, dala pět. Tu. Hashback. Ta havajská kušile jako... Vajsi ty asi. Asi má zvyše. Nebo z Alíku. Chudák. Vypadá roj chudák. Aha, parkour. Počkat. Závod, pojďme. Závody, jo, závody. Televizor je první. Ne, já jsem první, dobrý. Počkej, láva, vyzad mě. Honem. Hlavně neumřít. Yes. Jo, jsem tady. A do skulávky. Taky teď. Ne, počkej tam, ne. Nemůžeš. On tam skočil, ten blbec. Chudák. Lidi zachrání. Tak jo. Konečně, tedy. Tepu. To není tady. Je to Méďa. Pusík. Toho jsem miloval, Méďu Pusíka. Já taky. Ty časáky jsem kupoval. Vždycky máma koupila. Teď už stojí za hovno. Promiň, teď už to nečtu. A on je dobrý, on je roztomilej. Jo, tak se ho vem. No bych krát, ale. Méďa, brum. A co se teď děje, jako já to moc nechápu. Ty říkáš, že to vypne Tom. Vypni to, dělej. Ach jo, to je debílek. Já se sednu. Jo, sednu. Já jdu do koupelny, čau. No, s tebou. Ta sprcha, viděl jsi větší sprchu někdy? Aha. By se mohlo jako začít něco dít. Kde seš? Jo, tamhle, za žralokem. Víš co, protože když ti zabzučí televize, to je úplně normální. No jako jo, no. Teď mluví televize. Everything is so freaky. Freaky Friday. Teď Tom se slíkne, že jo? Fuj, tak to nechci vidět. Na tu koši. On spadl tady. On hoří. Tak on mě kuchá, promiň. Promiň, ty nemáš vlasy, ani čepici, nic. Já ale nikdy neměl vlasy. Ty jsi plešatej. Ale já nikdy neměl vlasy. Ne? Nebo si to schováš pod čepicí. Já měl jenom čepici. Že máš pod čepicí. Tak to je docela odhalení, jako, promiň. Promiň, co to je za medvídka? Nevím, ne po mně. Počkej, ta hudba, to už jsem někde slyšel. Já taky. Když jsem hrál na piano. Haha, zmizel. Tak já jsem dítě, tak logicky nebudu mít vlasy, ne? Koukám, jak blik, proč blik? To by mama porodila a už jsem měl prostě vlasy i zejle. Jo, až na zem. Já blikám a jo. Musí ti to vlasy, teda oči. Já se zblblej už. Kdy to máme dělat? Do šatníku se schovat. Jo, jdu, prosím tě. Honem. Tak v šatníku nic není, promiň. Jo, já glitchuju, co to je. Taky mě vidíš, jak blikám. Jo. Super, tak já jsem duch asi už. Tě zablpů.
Počkej, on se sprchovat. Asi jo. Ticho. Já jsem? Je tady Pů. Ne, že jsem Pů, ale že jsem ticho. Pšt. Úplně jaký ryba, kámoš, nežrádlo. Má dobrý triko. Ono zabije Toma. Jo, protože je debil a šel do sprchy, vole. No, please. To tady mluví s medvídkem. Please, please, please. On mu asi dělá kat. Totálně účes, že jo? No tobě by mohl udělat účes. Můžu jít za ním? No. Jdeme. Okay. Ty vole, co to je tady? To je doupě medvědovo. To je Hendysovo doupě. Medvědovo doupě. Jak se držel? Tady je svíčka. A jo. On sem přijde určitě, já to vím. No tady je X-ko. Bacha, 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 bacha. Jo, co se děje? Jo, čau. Je tady med? Na tom, na stole. Myslíš si, že Média Pů je převlečený Tom? Nemyslím si. To je nějaký bezdomovec. Hej! Vole, to je nějaký trosečník, ne? Jak to, že jsme najednou tady? Vysvětli mi to. Třeba nás ten Pů jakože portnul. Jo, Enderman prostě, jak Grassblock. Čum, bez jak se otočil. Já ho posunu. Co s tím děláte, vole? Máme najít klíč, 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 klíč. Klíč to nikde není. Jo, tady parkour. Parkour. Mám klíč. Super, frajer. Děkuju. Jde bezďák s náma. A máte stejný účes. Já jsem duch. Jo, promiň. Oh, zásoby medu. Děláš, kdybys byl ty medvěd Pů. Mě to překvapilo, že ty má prostě obří sklad medu, že jo. On nás zavřel ve skladu. Tak ten úsměv. Má si mu máš podat med. Asi jo, to škvírou. Ou. Tak to bylo odhalení, ty vole, totální obíčko. Promiň, tak bezďáky nás brání a drží dveře. No nic, já mezím, čus. Nějaký. Já to někdo umřel už. Ty vole, si umřu. Já už jsem na konci. Ty vole, čus. Zary, docela těžký to bylo. Kam, proč blikáš? To jsem já? On nebyl tak velký, ne? Podle mě se žral ten med všech jen. To hrálo v Piggy. Jo, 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 já jsem si říkal, že jsem to někde slyšel. Promiň, co dělá? Bacha, bacha. Koule. Počkej na to, jo. Musíme ho porazit. Jo, já budu utíkat jenom. Počkej, počkej, teď, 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 teď. Tak tomu teda ubíráme, ty vole. Žulej, chcípni, medvěde. Já na vás budu koukat. Ne! Co je? Nic, počkej. Nic, nic, čus. Jo, počkej. Jak to, že máš čepici najednou? Já jsem si oblík. Jo, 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 a proč máš kolem sebe to, ochranu? Pro mě ta hudba je strašně nahlas. Je, extrémně. Ne nic, já jdu. Kam? Tady na kamer. Pojď ho zabít, vole! Ne, zabiju ty. Dobrý, tak jo. Kamo! Já jsem zase umřel. Teda neumřel. No protože jak on tě odteleportuje, tak já se nemůžu hýbat. Já koukám na vás. No, já taky nebudu. Já na to kašlu. Protože já vždycky umím, vždycky odteleportuje a mi to zabije. Tak já do něho vždycky bouchnu. Ne, teďka už bychom ho mohli dát, ale. Jako dej. Cípni! Pojď, pojď. Hladí mu koleno, hladí mu koleno. Dělej, dělej. Neříkej, že... Yes. On byl ten méďa celou dobu, jo. Počkej, ta holka má malýho medvídka. Takže to byla ona. No, ona má nějaký siamský dvojče. Hele. Jo, má dvojhlavý. Co chceme? Dáme ho na policii, nebo se ho zbavíme? Dáme ho na policii. Tak promiň, on zabije všechny policajty, ty média. Ne, tak teď už jsme ho porazili, toho démona, že jo? No právě, že ne. Alrighty then. Tak to ne. To mi neříkej, že zavřeli prostě medvěda do vězení. A on zmizel. Já jsem věděl, že jsme to neměli dělat. To je nejlepší ending. Come.